Milí přátelé, milí priatelia, dnes slavíme vznik samostatného Československa. Při této příležitosti si připomeňme demokratické kořeny našich zemí. Slovensko a Česko jsou už 30 rokov dva samostatné a nezávislé štáty, ale spoločná história a hodnoty nás spájajú. Demokracia je naša tradícia. Tolerance je naše tradice. Rešpektovanie ľudských práv je naša tradícia. Svoboda slova je naše tradice. Rešpekt vzdelaniu je naša tradícia. A je symbolické, že sme sa setkali práve tady v Bruselu, v srdci Európskej únie. Reprezentujeme dvě suverénní země, které stojí pevně zakotveny v evropském společenství a které jsou postaveny na principech demokracie, svobody a humanity. Jsme součástí Evropy a zároveň můžeme existovat jako dvě suverénné krajiny so sebavedomými občanmi a občankami. Buďme hrdí na to, že navazujeme na odkaz generála Milana Rastislava Štefánika, který se považoval stejně tak za Slováka jako za Evropana. Buďme hrdí na odkaz Tomáša Garrigua Masaryka, ktorý presadzoval myšlienku celoeurópskej spolupráce, ktorá môže kráčať ruka v ruke so zachovaním nezávislosti jednotlivých krajín. Nezapomínejme na období, ve ktorom sme byli vyspelou demokracií a iné země sa od nás mohli učiť. Všetko dobré v sebe máme. Je na čase sa k tomu opäť prihlásiť. Přejeme Slovensku a Česku skvelú budúcnosť.